Davide, ahoj. Čau, ahoj. Tak tady jsou nějaké novinky, tak to by mě zajímalo, co je co, člověče. Oni některý jsou si podobný. Je toho spousta těch novinek. Ta nejzásadnější je nový Noty. Mm-hmm. Já jsem si myslel, že ty sám používáš Nota. Já miluju Nota. Já ho miluju kvůli té tužce, to je pro mě nenahraditelný, protože mám rád to kreslení, anebo si kreslím rád do fotek. V čem je tenhle ten teda novější oproti tomu, co mám? Tady ta tužka doznala výrazných změn. Ta nejzásadnější je vlastně něco, co není vidět, ale je to cítit. Byla výrazně snížená odezva té tušky na vlastně dotyk toho displeje, to znamená to psaní je dneska na tomhle telefon daleko rychlejší, přirozenější a nemáš tam takový tu prodlevu, když děláš třeba rychlý pohyby, tak opravdu to působí daleko přirozeněji a lépe. Zajímalo by mě, jaký máte teda možnosti toho designu, co si člověk může vybrat, jaký kombinace. Já jsem tady vlastně vzal, co mně se líbí nejvíc, to je ta právě, ty říkáš růžová, já ji říkám bronzová. Já mám rád růžovou barvu, ale je to bronzová. Je to taková opravdu dobronzová, mě právě na tom nejvíc fascinuje, že je domatná. Každopádně krom toho velký Note Ultra může být i v černé. A nebo u té menší varianty u Note 20 standardního je kromě téhle bronzové ještě šedá. A nebo dokonce zelená. Domintová, velmi příjemná barva. Samsung se odhodlal trošku tomuhle designovému kroku, že dneska vidím, že i ty máš chytrý hodinky, tak vlastně si to můžeš všechno krásně sladit do jednoho designu. I s těma vlastně sluchátkama. I nový hodinky jsou v té bronzové a já teda mám tady černý, protože nosím, sám je používám, tak mám je v té černé barvě, ale ve stejné bronzové můžou být vlastně i tyhle sluchátka Buds Live. A jaký je rozdíl mezi těma vlastně dvěma notama? Note 20 má špičkový fotoaparát, ale jak vidíš, i ten fotomodul je výrazně menší a je to opravdu jako kdyby špička. Na druhou stranu, tady vlastně je ten pětinásobný optický zoom, tady je trojnásobný. A ten další rozdíl je vidět potom ze předu, kdy Note 20 Ultra si nechává vlastně ten krásný designový zakřivený displej, ten jak to vlastně se přelívá až do toho okraje. Ano. Ale někteří zákazníci volali po rovným displeji, že jim to připadlo nepraktický, tak vlastně proto Samsung přišel tady u Note 20 s rovným displejem. A tady je pravda, že je jedna technický velký rozdíl, zatímco Note 20 má standardní displej s obnovovací frekvencí normálních 60 Hz, tak varianta Ultra, tam má potom 120 Hz displej. Tak mě by teď zajímalo opravdu jako v kostce, jenom ty základní věci, kdybych se teda rozhodoval, proč si mám koupit teď ten novej, když mám rok starý Note. Tak rozhodně pro tebe bude obrovský upgrade ten foťák. Jo, to je obrovský, oproti loňsku obrovský posun. Další věc, kterou bych vypích, co si prostě zamiluješ, tak je ten display. No a sám si říkal, třetí bod, Note je o té tužce. Schválně si to vyzkoušej. Já jsem si taky myslel, že už to nemůže být rychlejší, to psaní. Jo, tak to je. To je. Ale opravdu tady odezva toho pera je 9 milisekund. Navíc, pokud bys chtěl, máme zajímavou akci, říkáme tomu trade-in, že vlastně výměna toho tvýho stávajícího telefonu za novej Note 20 nebo Note 20 Ultra, kdy vlastně Samsung od tebe ten starý telefon vykoupí za standardní cenu, jako by dostal normálně v nějakém bazaru, ale navíc ještě k tomu ti dá bonusovou částku.